čauky. Dnešním dnem začíná má týdenní dovolená a říkala jsem si, co budu dělat, kam půjdu na masáž, jak si užiju ten čas, kdy Natálka bude ve škole. No a došla jsem k tomu, že půjdu uklízet, protože začalo jaro a je potřeba to tady trošku dát dokupy, takový to povrchový čištění, úklid, to je jako normálka, ale já jsem dostala, ještě ke všemu, já jsem měla narozeniny a od mýho miláčka jsem dostala pární stroj, který jsem si hrozně přála. Jako nějaký kabelky a takovýhle věci, jako jo, je to hezký, ale jako, jak často to využiješ? Já třeba jako minimálně. Takže já jsem si přála pární stroj. A ještě od mý rodinky jsem dostala vysavač. Úplně krásný, nejlepší Dyson. Takže jsem extrémně namotivovaná jít uklízet. Jo? Sice bych radši spala, ale jdu uklízet, to je jedno. Jdeme na to. Tak záclony byly samozřejmě jako první na pořadí, takže jsem všechny sundala a hnedka šly do pračky, když by to šlo i takhle jako v reálu, takhle šup, šup, šup. Teď jsem z parapetu musela omíst nějakou omítku, co mi opadává vždycky, když zavírám dveře, úplně to nesnáším. Takže jsem to všechno ometla, vysála a vzala jsem to i detailně, aby tam nezůstalo nikde nic. Sice jsem to pak uklízela znovu, ale to nevadí. No a protože jsem nevěděla, jak ten pární čistič jako úplně funguje na ty okna, tak jsem říkala, že logicky, tím, že to nemá funkci vysávání, ty vody, ty páry, takže si otřu ty okna nejdřív. Takže jsem si vzala univerzální takovýhle sprej, nastříkala jsem to a setřela ten bordel. Otřela jsem i rámy, i ty skla a tady jsem měla romantickou chvilku. Jsem chtěla namalovat srdíčko, pak jsem si to rozmyslela. Tady jsem musela zpomalit na záběr, protože já když tak jako pozoruju sama sebe, můj výraz je docela jako velký nadšení při tom úklidu. Jako když se soustředím, tak mám opravdu velmi vážný až jako nepříjemný výraz, bych řekla. No nic, tady už jsem šla z druhé strany oken, takže jsem to všechno zase otřela a potom už jsem teda si připravila ten pární stroj. Než jsem zjistila, že ta hadice je krátká, takže ho musím držet v ruce celou dobu. Ale šlo to krásně, musím říct. Fakt jako ta pára, jak to, no, nemusela jsem to skoro leštit, jenom jsem to tak malinko jako přešmrdlala, protože aby tam nebyly vidět ty čáry naschlý, jak stejkala ta voda. Ale jinak fakt jako super. A vzala jsem to rovno i takhle v topení, protože tam byl prostě prach a nešlo mi to pořádně dolů. Takže jsem si to navlhčila tou párou a pak to šlo krásně vytřít. Pak jsem si vzala tuhle houbičku na prach. Je to Scrub Daddy, má takový krásný drážky, takže ten prach v tom hezky zůstane. A jak můžete vidět, prachu tam bylo dost. Jako moc ho neotírám, ne, že bych jako nechtěla, ale prostě jako vypouštím to občas. No. Tyhle ty boxíky z IKEA jsou krásný, mám ráda ten černý detail, ale na údržbu úplně na prd, takže jsem to musela ještě přejet valečkem na oblečení. No a pak už jsem šla jenom vysát, posteli jsem šoupla doprava, doleva a tak dále. Teď jsem už jako vytírala a říkala jsem si, jak už jako to mám zmáklý, že už prostě budu končit pomaličku, že jo. No, tak jsem chtěla roztáhnout tu postel. V tu chvíli mi došlo, že ještě tam mám vlastně ty šuplíky, ve kterých je taky prach všude. Takže jsem je vytřela a teď jsem to roztáhla. V tuhle chvíli, jako už mě to přestalo bavit, ještě jak jsem se tam tahla s tou madrací, tak jsem říkala, ne, prostě já už končím, já už nebudu uklízet, ale potom jsem si vzala prostě do hlavy samozřejmě, že to všechno musím zvládnout dneska, jo, nebudu nic odkládat na jiný den, takže prostě teď to udělám, takže jsem to šla vysát ty madrace a nastříkám to ještě sprejem. Mám takový speciální sprej na roztoče, nastříká se to a můžete si takhle k tomu třeba lehnout na pohůdku, že? A necháte to působit třeba 3 hodiny zaschnout a ono vám to má pomoct vytáhnout právě ten bordel z těch madrací. No a tady jsem oplachovala kolíčky na balkoně, měla jsem truhlíky, celý balkon jsem musela vzít, protože to byl strašný bordel po zimě. No, nádobí. Pro toho, kdo nemá myčku, tak asi chápe, o čem mluvím. Nebaví mě to. 3krát denně, nebudu to mít prostě. Koupím si plastový talíře. No a ty hadry, které jsem nazbírala, tak jsem zalila tady horkou vodou a dala jsem do toho perkarbonát. Vždycky si k tomu beru právě vařičku, která je nějak zbarvená a ona se mi odbarví.
Jo, tady jsem pokračovala dál na sedačku. Ty potahy jsem jako neživ říkala, tyjo, tak je vyperu, když venku hezky svítí sluníčko, ale pak jsem říkala, že jsem brala asi před měsícem, takže to nebudeme zas tak hrotit. No, takže jsem to jenom povysávala a tyhle nástavce na toho Dysona jsou skvělý. Jak se s tím fakt člověk vleze úplně všude, to je prostě, miluju to ten vysavač, fakt, láska na první pohled. No, tak jsem si porovnala ještě takhle polštářky, pohodička, no a co jsem dělala potom dál? Navonila jsem ji, ano, navonila jsem sedačku aromatikem, taky mám od Eurony, je to ta parfemace Green. Tak, já už se chýlím ke konci. Mám tady vysáto, vytřeno, všechno uklizený, akorát ještě potřebuji vysát ty madrace. Schválně jsem tady vyprázdnila vysavač a podívám se pak, kolik bordelů z toho vytáhnu, jsem na to upřímně zvědavá. No a protože tady mám skvělý hlas na uspávání, tak jsem se rozhodla, že vám tady ještě chvilku popovídám, snad se na to koukáte večer a budete mít klidné spaní. A tady vidíte, jsem to vysála fakt jako hodně, jo. Byla jsem sama překvapená, kolik bordelů v těch madracích je. No a tady už jsem jenom vynesla smetí. Bordel, co jsem pozbírala, tak to už letělo. Tady jsem se vám snažila říct, že už razím pro Natálku do školy. No, radši jsem to přemluvila, protože jsem neměla úplně svůj den, abych prostě mluvila dobře. Takže v tomhle pytli je bordel, který jde do popelnice. Tak se mějte krásně a pa.